Čau lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 5. dílu naší série Kdo staví lépe a v tomto díle zase budeme pokračovat s interiérem našich domů. Už to pomaličku dokončujeme ty naše úpravy, takže brzy uděláme zase takový menší world tour, že ano, Zekir? No. Jo, teďka tady Zekir chvilku hrá za kamerou, malinko se vám rozvrhlo, ještě mu tam zbývají 3 místnosti. Vlastně teďka mu udělal ještě jednu stěnu, takže 4 místnosti mu tam zbývají. A já začnu kompletně dělat celý interiér. Tak jo, nechci na to takhle koukám, to vypadá pěkně s tou lesničkou. To ty na to? Může být. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 11. srpna, půl 11. dopoledne a před chvilkou jsme dotočili World of Tanks, Exekira ničeho neviditelný tank. Tak to prostě je pro perimetr tank a ho nevidím, tak dobré, no. Může být, why not? Já ti říkal, totiž, když docela zajímalo to tvoje video teďka. Tak já bych som točil, onže potom bys si z toho mal fotky. Ne video. Okay. Už mám z toho fotky normálně, hej. Tak nie, prostě sa to... To sa ešte dá hrať, ale tak keď už to natáčam, no tak to už by boli také fotky, že... Jasně. Takže. Já jak vidíte, tak mám klasický texture pack, protože když si přepnu na Faithful, tak uvidíte, co se stane. Tady to asi neuvidíte v tom domě, a uvidíte to asi ve vesnici. Takže vám to ukážu. Taky už to viděl, páč jsem před chvilkou dával sdílení obrazovek. Tady to zatím je v pohodě v tom domě. Tady to je dobrý. Tu je to dobrý ještě. A tam už to vidíte, na těch kostelech. Prostě já mám nějaký buknutý boky. Já nevidím kobl, já nevidím dřevo, já nevidím štěrk. Já nevidím trávu, já nevidím hlínu, já nevidím nic skoro. Plotky nevidím, knihovny nevidím. Ty máš cheaty. Já mám cheaty. Takže já jsem si musel přepnout na ten defaultní texture pack, ten klasický Minecraft. A už to jsem. A už nebudu dál rozebírat, budu hrát prostě s tím, pokud to nevyřeším nějak. Nevím, co se děje, zkusím potom přeinstalovat ten texture pack. Si zkusím dát ten flow, se nějak jako jsem to hrál. Tu moju vyloučí flows, nebo default. Vidím, jak to bude vzrat. Já ten flow musím stáhnout, že já jsem musel přeinstalovat Minecraft, čiže si ta služka smazala, že já musím ty texture packy stáhnout, znát, já mám zatím akorát ten Faithful. Ti ho pošlem, autor ti pošlem, aj ten Falls. OK, tak dík. O, jak na to pozrám, tak asi tam hrať s normálnym. No, co je to tady? Ještě je tady takhle. Je starý. To se vůbec být takhle nemusí. Tady to je taková spací část. Dneska idem robiť, ale úplně brutálně obo. To chceš mít skončený, tu sérii? No nie, ale tak... Aby som to už mohol mať dávno hotové, že už budú len hovadiny a toto a... Tak, to bude takto... Takto... Nie. No maximálne teplota vzduchu 35, aha. Teraz toho asi ja. Jo? Tak nech skáď na tréningu zdochnem a po štvrtej. Tak uvidíš. Tak neuvidím. Ty vole. Spíš mi dal ráno tréning. A to by sa ani nezačali. To je dobrý obraz, ale je vysoko. Jo? Hej, ty ja chcem... No, konečne. Chcem pásu torčky. Čistku si potřebuji vzít. Nebo drž hubu ty tam vonku v tom rozhlase. To mě zajímá. Zajímá má. Že buď ticho. Já tam slyším. Však za... To. A však drž už hubu. A však buď ticho. A o tě tam mluví.
Co? Dobre, nech ho dohrá, neviem čo, naše amústvo. Však buď ticho už. Jožiš. Čiže sa tá huba ide jak... Ticho buď. Ticho buď. Taký má tam problém s hlasem. No. No, ďakujem aj tebe. Už iť preč. Som páč v lokácii, jak bude vypadať. Konečne. Ticho? No. Co sa stalo, co? Tak to tu takto nechám. Teraz idem sem. Ešte počím ghoststony, čo už nepotrebujú. Tady plácam tie ghoststony slavní. To dám. Tu, to dám tu. A dobre. Ty spierdale z mojej brambory. Šajze traktor. Šajze traktor. Ne, šajze rozhlas. Ne, pri šajze rozhlas. Ne, tu nejde, ja to očúram. Počkaj, jak to chci, teďka tady chci mít. Toto. Určitě to takhle nebude. No jasně, takže kolikáčku to má? 61, že to bude. Já chci hořící. Cheater. Vidíte toho cheatera. Není, takže to bude jednička. Cheater. Ah, cheater. Zabanovat. Do pierdole. Je rozbil okno, mami. Farmland. Jak má hořící pec? Jakou má hořící pec jídečko? A díky. A to nehoří. A hoří. No, ticho. Díky. Tak, takhle. Teďka to bude. Jedna druhá blbost. V tom knižke by ste mohli čo čítať. Aha, on že to má byť až tu. A... To dám tu. Do toho pác vodu. To dám tady, hop. Kno. A jichka potřebuji ven. A vezmu si toto. No, nechcem. Ne. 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 Toto. Prekvěte obrazy, srať na to, dám sem taky a budete spokojní. Dobré. No už nevím, že se mi to povedlo, to bylo to zrovna jako komín, ale... Tak já už mám toto dorobené. Tak uděláme menší, to musí být takhle vysoký. Uděláme třeba jen takhle. Počkej, to nějakou rovin pěkně aspoň. Bělé schody chcem. Já chci zase smrkový stavby. Alebo kebyže tam dám... Káš? Ne. Toto. To vypadá dobře. Takhle to vypadá dobře. Ještě toto robím takto. No i když to ne, to je to, co mi nelíbí, to nechám takhle. Jdu pokračovat. Tohle to a tady uděláme takhle.
Přijde to. Нет, это не может быть. Но. Что там не может быть? Нет. Но, а тут будет мой славный склад. Я не хочу трепать честку, хочу нормальную. Хочу еще что-то. А, еще хочу дачу. Уже сейчас ничего не хочу. Karu maka na předsíň. Budu potřebovat. Co vlastně budu potřebovat? Jo, už něco budu potřebovat. A to mám v inventáři už. Tak to. Tak to. Tak to. Tak to. A jež, dobře. Armor, takže to je. Jsem přijdou otky, tam přijdou nohavice, jsem tečko a jsem kulich. Výborně. Je přecně hotová. Kuchyň. Asi též taky. Musí to být nějaký připácaný. Možná ještě jenom se dáme bílou zástěru. Jo, patrně, nevíte, tak to. Ten frame. A bývá zástěra. Dobré. Takže tohle je, tamhle to je předsíně, kuchyně, teď musím něco vymyslet sem. Tohle už tak je. Jo, to už tak je. Já musím ještě si můžu něco přidat. A to se ho položím. Dáme takhle. Na provázku jakoby. Ne, už to nechám. Už se v tom nebudu brát. Teďka, tady je potom schodiště, ne? Já už si tady moc nepamatuju, jo. Schodiště. Ano, a druhé patro, úplně to samý. Teďka musím vyslet nějak obývák. A to bych chtěl vždycky mohl dát sem. Bych mohl dát takový kiosa. Jo, sem dáme kiosa, tady to zruším. Mě to trošku nevychází, ale to je jedno. Mě to zase nevychází. Ani nevychází, no, sice je to jedno posunuté, to je jedno. No, teda se vrhnem na toto. Ty velký obraz. Pojď na velký obraz. Já chci velký odraz, ale ono mi to furt dává prťavý. No je takový problém, dá prostě obraz 2x3. Vím, že existuje. Nebo mi to poprvé, jaký ho tam paky má. No, prosím. Pinokilo zabíjí pavouka. A je to. Až má to. Tak jako, když se potom na to podíváš. To je stolička, takovou by som chcel. Jsem joystick. Jo, ale taky je šumí ti mikrofon. Dobré, už to. No, vůbec jsem se mu to, až ti šumí. Káš? Ještě šumí? Nekám, počkej, já poslouchám. Teďka. To pěrdoli.
Jerdova Ale pra. veď ja som s kamošmi a nešumí. Iba s tebou, keď vám tak šumí. Tak jo, dobré. Říkám, Pinokio zabíjí černého pavouka. Prostě jako, my si teď se na to počít podívat, protože... Je Ale prostě já prostě... se nedostanu obraz 2x3. Dobre, ja mám dom dokončený. Fakt? Ja tu, je tu to veľkú miestnosť, nemá nechám tak. A ja nemám ešte to... bazén. Tak to ešte idem robiť, to bude skúpeľne sa vchádzať do bazéna. A ja premýšľam, čo sem. Ja si tak nechám tady tú veľkú miestnosť voľnou. Ja keď neviem, čo sem, ako mu dám. Co bych si měl dát? Nevím. Nechám to. Jdu nahoru do druhého patra. Otočím o 15 minut. Já se tou druhý patro udělám úplně stejný jako to první. Třeba tady bydlejí dvě rodiny. No vidá, v tom případě můžu nechat tu velkou místnost volnou, protože to jako bude taková mezistupní stanice. Prostě, že tam přichází dvě rodiny. Jedna jde po schodech nahoru, druhá zůstává níž. No, a je to vyřešený. Koně, já se tady s tím přece nebudu patlat. Je to velké místo, kde je na hraně. U mě. No, třeba. No vidíš. To nebude nic. Mám otevřený. Zavírejte po sobě, pak se nemá tolik platit za to peníze. Ten je normálně otevřený dveře na balkon. No a jo, je to. A nic. Čekaj, tady je tady večer. Tu je kuchyň, vlastně. Čekaj, to je dobré stůl. Tak. Tak co to bude takto? Drevo. Ne, to není ona. To bude tady 60. A díky. Proč vyžiju vše? A jo, já spolu toho mají ničeho. Ježiši, když jsem ještě mal schody. Co tam vlastně mohl ty dřeva nechat, aby to musel ničit. Já jsem si zaslabit tu hudbu, hodně to řve. Dobré. Teďka jak to tam je dole řešení, ukáž? Jo, a to je tady. A nebo že tady mám tady ten frame. Jo, to ještě tohle to. Tak počkám, se rovnou vezme, že to je tak. Páčku, čistku mám. Chci dělat, díky dám však domaká za kamerou, když to nestihne, že? Jo, už byl bazén. Ty už to máš? Tak výborně tím ještě ne. To ti tam ještě chybí. No, už ten bazén robím. Já myslím, že jsi říkal, že už ho máš? No, to je jedno. Ještě ne, ale chvíli bude. Já to ještě taky nemám, takže klidně můžeš dělat. Drží se potom na odtůl? No. Zadáme zase. Zástěru jakoby v úvozovkách. Se mi nám líbí ten nápad. Ne. Potom dáme se k stažení. Jak jste si již u něj několikrát psali. Ještě dám říža. Říže. Říža. Musím si tak. Dobře, nekříč. Tak to dá se vít ven. Zároveň nikdo nemůže spadnout vzadu. Do těch schodiští. Tak jo, takže. Ježiš, mám tady taková velká místnost. Já to tady mám ještě vlastně přehrazený, tak vidíš.
Je to vlastně ještě takhle potom. Takhle. Tady jsou dveře. Počkej, jenom mám telefon, čili za chvilku jsem tady. Ty lidi, jsem zpátky, hovor byl vyřízen, všechno, co jsem musel udělat, to jsem udělal, takže zase pokračujeme, tady si taky trošku udělal s časem, bohužel jsem měl, ještě včerejška jsem si něco zkoušel krát, tak jsem měl nastavený jenom day on, takže mu nešlo dát noc, a i kou se to povedlo. Ty jsi skvěle portnul? No, já jsem si tam pozeral to, jako to máš. A jo. A když teďka čtu ten chat, tak jo, takže co máme dál? Tom kuchyň teda máme. Tohle nechám, takže teďka je tady ta místnost, OK, tam je zase ten kinosal. Třeba poběží stejný program. Počkej, to je jaký. To je teďka... Já už mám dom hotový, jako že? Jo? Já ještě ne teda, tak ty jsi měl teďka někde skoro... Dáme... 10 minut. No, třeba ani 6 to někde bylo. Počkej, že to je takhle jasně, takže... Jo, tady je vstup na balkon, aha. Aha. Takže počkej, že to uděláme malinko jinak, takže... Malinká zjí na plánu, kinosál bude tady. Tady podáme to sklo. A stavíme to klasicky dřevem. Kinosál hod bude tady, nebude to úplně přesný. Ono se taky nic nestane. Já obnovu ještě ty stavky. Předtím jsme, než jsem dělal ten hovor, tak mě natočilo něco kolem 20 minut, takže teďka jsem dal tak ještě 10. Co ty na to? Třeba tak. Já budem spektatovat. Jasně. Počkej hnedka jenom. Hleda, nič nevidí, nič nevidí. Položil schoda. Počkej, taky já teďka musím ještě vyřídit Skype, kde tady někdo píše, tak čekej. Píše Skype. Šípka píš, šípka píš. Vy polské vody mají. Já to slyším. Šípka píš. Šípka píš, diváči, nevíči já. Diváči, chci požírat video. O, a teďka zrovna dostanu ten obraz, no. To je tam běží jiný program. Můžem zničit? Ne. To je pierdole. No bože, nám bože. Pierdole z mojej brambory, jak to pozorám třeba. Počkej, že to bylo takhle, tady je ten balkon, takže... Co je tady? Zase mi někdo píše. No někdo. Dva, tři, čtyři... Kde jsi? Takhle. A tam. Ten tvoj dom je budisko. A to je čo, akože štvorka? Klid taky, takže už kde nám z šestku. Foto, krafťáky. Pozor. Co pozor, mori? Chceš na nos dostať. Ale, od tebe. Což ty, more? Počkej, co mám tady dva? Jo, taky ložnici, dobré. Pukuc! Ako sa máte, susedia? Ej, ti vidím nohy. Vidíš? Pozdne. Počkejte, taková... Čo iba dvojka? Ale. Tak to víš, novou manželé. Počkej, teďka na jaký boku, tady. Krafťák. Krafťák. Jo, to jsem ti trošku plácnu, takhle. Dobré, ještě jsem krafťáky. Teďka, počkej. Tady, ale. Tady to dáme zatím takhle. Upotřeba. To je. Vidíš, teďka to bude. Tady to malinko změníme, protože tady to jinak nevychází. Tak uděláme jednoduše. Hop. A. Hop. Hop a. Ej, tam bonsai. Hop. Ne, tam už mám i dole, takže to bude tady taky. Takže počkej, že co nám ještě zbývá za místnosti. Tohle tam nechám. Tady je kinosál. Tohle ještě.
nevím, co uděláme. To jest cheater, Goro. Pojďte, co mám udělat tady do tej malej? Je tu? No. Left up time. Já vím. Jsi tu, daj psa. Tak jo, vidíš, to ještě nemám, tak počkej. Ti urobím budu. No. Tu máš. Je to vlastně tady. Tam máš budu už. A. To je na čivavu. Na čivavu. Mluví z občáka. Vej. Polárného. Jedině. No, třeba. To si daj mačku hore sedět. To si daj hore mačku sedět na to, oboje psa. Tam jich si sadně hore. Počkej, nechci se na něj kliknout. Tak počkej. Pojď sem. Sem, pojď. A peda, jsou tam. A kde je ta kočka, počkej, to je ocot. Blaze nechci. Magma Q taky je tady ocot. A ten vlastně chce rybu, jak vyjdeš. To bude prděl. Kočku budu chytat úplně poprvý. Takže... Kurva, se žer to. Počkej. Jak jsem chočel kočky? Rybou. No dobře, může... Kde? Tu. Aha, počkej. Shift? Já ji snažím se dávat rybu a ona to má nevnímá nějak. Nezní plnoutá sedíčka. Macha zrhá, zrhá. Však tu už more. No vidíš, to taky má zní sedíčka. A, ty chceš asi salmona. Myslíš? Alebo ty chceš puffer? Alebo chceš clownfish? Já jich chci dát ten clownfish. Nic. Ne, ani puffer. Aha, já vím, co chce toto, na. Abo toto? Počkej, já vím, co chce, vidíš, čekej, vidíš, já vím, co chce. Ona chce zvat tu mrkvu. Tohle chce. Tohle chce. A Jan to chce. Ne. Sadni. Počkej, jeho nakrmím. Neserím jeho psa. No, nakrmím. Jeho neserím. Aha, mám rád. Ale já jsem jeho páníček. Počkej, ještě se doudám psa. Kde jsi? Ajde, upatrníš. Nevím, je, máš schody nič. Toto je budisko, jak urobené. Všade dvere, ježiši. Taky nemoderné. A ne, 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 ne. Já teďka ještě odepíšu na Skype. Už tu máš psa. A díky. Počkej, já to seším ze kyry. Zabij tu krávu. Dobré, už jdem na to. Pojď sem krabička. Mu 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 mu. Na jednu ranu. Diamečom. Tak, a ty chceš takovou krávu? Teď ti mám víc. Tak, genocida. Igor zabijeme, on nejde. On je cheater. Kde je všetko som tam? To už nič nie. A ja. A to tu máš tých psov, no. Taký, ja chcem jednoho psa. Aha, tak tu máš celú túlok. Co to zase je taký? Nič. Pac, hej. Genocida. Počkej jenom chvilku. Na čo mám čakať? Počkej, já to chci natočit, čekej. Já jenom teďka ještě rychlosti odepíšu. Po něj nebudu utočit. Ty vole. Tak nic, tak na tady to máš zpátky. Proč neutočej? Ve písku. Ježiši. Nečíti. Tu máš psa. Jo, díky. To jsi nemusel. No nic, tak já si spomnu nový hlad, tentokrát už ho prosím tě nech. No ve tu je. No díky, tak já už mám kost.
No, výborně, neboj. Tak, pojď sem. Sem pojď, Kroze. No, vidíš, jak poslouchá. Dobré, pes je tu. Já už pokračoval nahoru s interiérem. Já mám čo robiť. Takže říká, že tady potom díle dáme safe? No, ještě bude War Tour. A jo, vlastně War Tour, že ještě jeden díl bude. Počkej, že tady je schodiště, tady je kuchyň, to už to možná taky mám. Víš, ještě možná tady tu jednu místnost by se mohl udělat. Co sem dám? Sem by sem dal, co by jsem sem měl dát? A mé ta hlavní místnost tu nechám zatím. To třeba necháme ty diváci něco udělat tam, sami. Si tam taky něco postaví, ale přemýšlím, co nám sem. Sem bych dal, co bych sem měl dát? Je balkon, to nechám. Taky, že tam zase. Co to stavíš? Ach jo, to už tady dlouho nebylo. Je, prší. Že? Prší. No a? Ty šo, prosím tě? Čekáme, co bude tady. Goro, čo to máš na záhrade? Co? Čo to máš na svojom dvorku? Co mi to nepáči? Ti to odbuchnem. Ne? Také sa to nerobia. Čo to je? Také škredé. Hlavne ísť prosím ťa neodbúcha, ale. Dobre. Počkej, jo, tak je vlastne to odstilo, že sa dáme takhle. Tady mi to malko hlutně vpadí. Jak bude to udělat? Sekir. Co to bylo? Co to bylo? Je starý. Kde to boucho? Kde to boucho? Tu. Kde? Tu. No už to vidím, ty vole. Au. Ty. Co se nevidí to ani. Já myslím, že tam letí TNTčko, on to nevidí dělaný sekir. Až se si to něco zničí. Je zničí, je tam vypočítané, prosím tě. Jedinou torčku, jestli odletí, jediná torčka. To je asi nezabije, co? Čo? Tady, v tom jezírku, že je to asi nezabije. Zabije. Myslíš, že je to zabije? A jo, zabilo. Obě dvě. To jsem nevěděl, myslel, že voda ochrání. Nebo boky. Skobík zachraňuje. Jaký to vystřelil do vzduchu. Tak jo, takže... Vidíš. No dobré, tak jo. Tak to ukončíme. Tak kde pak seš? Sekir. Pojď, ukončíme to a tě klid už. Potom natočíme World Tour a bude to. Takže to ukončíme. Nevím. Já to, to nebudeme, tak si řekni, kde to chceš ukončit. Tady ostrovně? Může být. Tak jo. Tak jo, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji za zkliknutí, doufáme se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte ohodnotit. Já jsem tady udělal hodně velký pokrok, vlastně jsem udělal interiéry v obou bazénech, když jsem tam s tím interiérem ještě dohrál, co jsem tam ještě udělal ten bazén a ještě něco. Mám jí. Ještě něco jsem tam potom udělal? No, ten squad. No, že bych to počal do interiéru, já myslím ještě kromě interiéru a bazénu ještě no. Něco. Tak jo, my se s vámi tady pro dnešek loučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlídnutí a zase někdy. Ahoj. Čus.